Ahojky přátelé, tak já navážu na ten náš, na to naše minulé video ohledně energetických obrazů z Peru. A dneska bych vám vlastně chtěla představit obraz, který je vlastně pro mě významný, protože s ním často pracuji. Vlastně ani o tom moc nepřemýšlím. Ale asi bych vám chtěla ukázat na vlastním příkladě, jak vlastně může ten obraz na nás působit a jaký informace mě vlastně vyvstanou. Tak prosím, to vlastně zkusme, protože řekněme, že já řeším hodně hojnost, finanční záležitosti, protože není to jednoduchý a nemůžu říct, že bych teda strádala, to v žádném případě, ale myslím si, že hojnost je právě o tom, že si to dovolíme. Jo? Že zase ty naše přesvědčení o tom, že ty peníze jsou špinavý, nebo jaký, nebo peníze si musí zasloužit, tady hodně často slýchám, no musíme tvrdě pracovat, aby jsme si vydělali nějaký peníze. Jo? A prostě spoustu takovýchhle blbostí a kravin. A myslím si, že je to tenhle ten obraz, který mi dává tu sílu, tu víru, že tady nejde čistě o peníze, ale o nějakou všeobecnou hojnost ve všech směrech. Jo. Když... A teď tohle je můj... To jsou mé pocity, prosím, takže každý bude mít určitě jiný pocit. Ale já, když přemýšlím o tom, že je zapotřebí více peněz třeba pro výborné projekty, které zase pomůžou dalším lidem, tak je potřeba tam vnášet to světlo, neustále tu víru, že to prostě lze a že to funguje. A že Když každý den si vzpomenu, že svět je krásný a že se dá tady na té zemi tvořit, že to prostě funguje, protože čím víc nás je, jako je těch krásných světel tady všude, který vlastně jenom se rozpouštějí a plynou, no, tak vlastně všichni jsme přitahováni k jednomu světlu a to je tady. Tady je prostě to světlo, které je součástí všeho a my jsme takový vyslanci tady na té zemi, no. Aby jsme si to prubli, jaký to tady je. A vlastně v tom světle přicházíme a v tom světle odcházíme. A mně se líbí, že i když všude kolem je tma, tak já jsem stála ve světle. Takže pro mě hojnost fakt znamená, že jsme spolu, že si rozumíme, že si pomáháme a že prostě člověk nesmí se nechat přesvědčit zvenčí, že to je jinak. Jo, protože jak by to bylo, jaký je to pocit, když ty lidi si rozumí, vlastně jsou spolu rádi, nemusí o nic soupeřit, no, nemusí nic v podstatě, jenom vlastně mít se rádi. A v tom já vidím obrovskou hojnost a pokud si člověk tohleto zachová, tuhletu myšlenku, tuhletu víru, tak vlastně to všechno to pomalu přichází a rozsvěcuje a vlastně člověk klidně si může plnit všechna svoje přání. I když to není teda ze dne na den, to potvrzuju. Jo, ale já to vidím jako šířící světlo, hlavně tady, prostě v těch částech tady. Takový to úplně, to takový to teplý, nádherný, taková ta mlha,
Jo, šíří taková ta teplá, úžasná vlna. Se šíří prostě do všech prostor a osvětluje všechno. No, takže takhle s hojností je to o tom, že člověk opravdu musí věřit tomu, že to je možný, no, že to prostě funguje. Takže je to zase o tom pocitu vnitřním. Nejdřív to musím procítit, jo, že jsem připravený na to žít v hojnosti. A ta hojnost má spoustu tváří. Jo? Není to jenom čistě o tom, že budu mít peníze, nebo mám ty peníze, to o tom fakt není. Jo? Ale je to o tom, že i ty peníze jsou součástí té hojnosti. Že na všech úrovních prostě se vlastně daří. Jo? Že člověk může být kreativní, protože zelená je obrovský, obrovský kreativní. Já teda miluju zelenou. Vždycky jsem milovala zelenou, zůstalo mi to, protože zelená je ozdravující, kreativní. Zelená přináší takový ten růst, jo? Jak všechno roste. Že? I z toho semínka se vyloudí ta květina a z té květiny potom tady vlastně je ten les, ta jungle. No a zase my jsme součástí vlastně té přírody, že jo. To je prostě taky zřejmý tady z toho obrazu. A i to, jak já se chovám v té přírodě, protože já tam stojím v té zemi, v té tmě, tam dole, tam zemím, já jsem součástí této země. Takže když jsem součástí této země, tak se taky tak musím chovat. A milovat to, co je okolo mě, že jo? A tohle si myslím, že to je to, co ten obraz říká. Víc vnímat sám sebe, no. Víc opravdu přemýšlet pocitově, než hlavou. Protože ten pocit vám přinese nějakou emoci. A ta emoce, třeba teď v mém případě, mi přinesla obrovský klid. Jo, obrovský klid, že všechno se děje tak, jak má, že člověk nemusí spěchat na to, aby se cítil nějak líp, že je potřeba se cítit líp, uvědomovat si každou tu minutu, když si člověk vzpomene, protože ty myšlenky fakt letí, tak si uvědomit, že ty bláho, je to tady prostě krásný, jo. Že vlastně máme tu příležitost si to tady jakoby vyzkoušet, no. Takže čím větší fantazie člověk podle mě má v sobě, tak tím víc vlastně vám bude přicházet příběhů z toho obrazu. Jo, a každý den se to může měnit. Vy můžete diskutovat, můžete mluvit s tím obrazem a vlastně dostanete zpětnou vazbu přes nějaké emoce, přes nějakou energii. Někomu můžou chodit dokonce i slova, můžete si to zapisovat. Já myslím, že to by bylo obrovsky, obrovsky přínosný. Jo, protože každý den dostanete jinou informaci. A vlastně vy si čtete svůj vlastní příběh jenom tím, že zapisujete, co vám přichází. No. Takže to je absolutní pecka. A pokud se člověk zaměří každý den na to, že si takhle popovídá se svým obrazem, že si popovídá se svým já, tímhle způsobem, tímhle ozdravujícím způsobem, protože ta zelená je prostě, to je můj number one color. No, takže to vám prostě změní život. Pokud tomu uvěříte, pokud se otevřete a opravdu empaticky se napojíte na tu energii, která tam je, tak prostě každý den dostanete tolik odpovědí, kolik potřebujete. Každý den. A když každý den strávíte se svým obrazem, nevím, 10 minut, proč na 10 minut, tak
tak prostě jednoduše půjdete velice kupředu. Budete jasněji kupředu, protože tohle je obraz duše, mluvící z duší. A ty už se rozumí. A vy už tomu víc budete rozumět, protože vlastně ta vaše hlava to jenom přeloží do našeho srozumitelného jazyka. No. Teď se vrátím na chviličku k UFO, protože jsem si teďko na to vzpomněla. My tady se šamanem se tomu smějem. Ale jako hezký na tom vlastně je, že oni s vámi mluví telepaticky na úrovni toho vzdělání, který člověk má, jo. A já vlastně nejsem technicky zdatná, nemám tolik načteno, nebo nemám to vzdělání, kterým bych mohla mluvit jakoby jiným jazykem, jo. Že ty lidi, kteří jsou informovaní, tak vám dávají jasnější informace, jo, a jsou schopní si zapamatovat spoustu věcí, no to já vůbec nemám takhle. Takže vlastně vždycky, i když třeba budete mluvit svým nějakým vyšším vědomím, nebo s univerzem, tak vlastně vždycky oni mluví tím naším jazykem, no. Prostě na jaký úrovni jsme, tak takhle mluvíme, no. Takže pro někoho ten můj způsob právě může být docela srozumitelný a může vás to opravdu posílit, no, což bych samozřejmě chtěla, protože to je jako pomoc dalším lidem, aby se jim žilo líp, si myslím, že to je krásný poslání. A vlastně dá se to šířit úplně lehce, že jo, pošli to dál prostě. Jestli ti to funguje, víš, jako jestli vám to funguje, se trošku zamyslela, tak prostě šiřme to dál. No, ať to víc lidí ví, že existují takový obrazy, do kterých byla opravdu dána ta energie, který byly dělaný s láskou, a který se prostě vytvořili pro prostě určitě pro spoustu lidí. Proč ne? Teď v podstatě my tím podporujeme místní umělce, protože když tyhle ty talentovaní lidi budou tady malovat něco tak nádherného, tak vydělají si peníze, který použijou do svých rodin, protože často prostě oni opravdu podporují jeden druhýho. Jo, ty rodiny, když nikdo nemá, tak prostě se skládají, no opravdu si pomáhají. Jo, takže tím bychom zase pomohli spoustu dalším lidem tady a to je prostě asi to, co mě naplňuje. Jo, že to je příjemný pocit. No, takže takhle to funguje. Doufám, že to bylo pro vás inspirativní. Tak tohle je obraz, který můžeme nazvat štěstí. A pokud to někoho zaujalo, tak se prostě klidně se mnou spojíte a nějak se dohodneme. Tak jo, tak zatím pa.